Zdravíčko, v minulém díle jsem si postavil tento zárodek budoucí linky na zpracování oréček a už to doběhlo. Tady ještě se zpracovává, já jsem tam pak vrazil jeden ten blok uhlí a jeden blok uhlí tam vydrží asi 2 hodiny. Už je to tady plné, tady je to plné i tady je to plné, takže teď to vyrábí energii, kterou to vyhazuje zbytečně. Je třeba, jo, to, ten generátor prostě to, co tam dáte, spálí. A když je někde místo, tak se to nabíjí a když je všude plno, tak se to pálí a jde to pánu bohu do oken, jde to pryč. Takže na to je třeba myslet a neplýtvat uhlím. Tady je výsledek z toho jednoho steku měděných oreček. Je tu nějaká chyba, někde jsem asi ztratil ingoty, protože by tu měly být 2 steky těch kopru. Vychází to divně zrovna, že kdyby se ten zlato přičetlo k tomu kopru, tak jsou to 2 steky, ale myslím si, že to nesouvisí, že opravdu 3 kopr ingoty jsem někde teď, mi to nedochází kde, ale někde jsem je zašantročil. Tady je přepálený ten stone, takže tohle je výsledek z jednoho steku kopr oreček. Tak. A ještě než se pustím dál a začneme stavět dneska by to mohlo být docela zajímavé, těším se na perpetuum mobile, budem stavět. Tak sotva jsem dotočil ten minulý díl, což bylo před asi půl hodinou, hodinou. No asi víc, já jsem to už komprimoval a odeslal, takže to muselo být pár hodin. Ale sotva jsem ho dotočil, tak jsem se plácil do čela, že jsem opět a zase zapomněl na nějaké takové organizační věci, které jsem chtěl zmínit. Tak jako vždycky se plácnu do čela, když dotočím klasickou sérii Vanilla pro začátečníky, že vždycky zase jsem zapomněl zmínit, že dám ke stažení svět, ale slibuju, že jednoho dne už to přijde, jako mně je to jedno, já na tom světě nijak nelpím, jako není problém ho nechat stáhnout, akorát si musím vzpomenout. Takže tentokrát teda jsem nezapomněl a chci teda servisní věci. Za prvé nový peklimpek, zaktualizoval jsem teda peklimpek, aby tady v rožku už nesvítilo z toho Rotary Craftu, že je starý a že je nová verze. Takže ovšem to si vyžádalo odstranění EasyCraftu, EasyCraftingu. Tady byl stoleček EasyCraftingový, jak si pamatujete, to je ten stoleček, jak do něj vložíte nebo jak k němu přijdete se věcmi a on z vašich věcí zobrazí, co všechno se z nich dá vycraftit. Moc šikovná věc, s těžkým srdcem jsem se ho zbavoval, ale zatím bohužel nesnese se s Rotary Craftem s aktuální verzí. Doufám, že časem nějaká novější verze Rotary Craftu zase už bude fungovat s EasyCraftem a já ho budu moct vrátit do toho peku. Ale teda v nové verzi Peklin peku není EasyCraft, mimo jiné. Není tam ještě nějaké, co vím, tak ještě nějaké 2 další doplňkové mody k BuildCraftu. Tam nejsou, které se nesnesly zase s novým BuildCraftem, který je tam zaktualizovaný na poslední verzi. Obecně je tam, jo, většina těch modů je zaktualizovaná na poslední verze. Některé mody tam zase na oplátku přibyly, když některé ubyly. A všechno by to mělo být popsáno, když se podíváte na Technic Launcher, na Peklimpek, tak odkaz myslím, že je v popisce, tak tam je nějaká sekce, myslím, že changelog, ve které jsem se vždycky snažil, nebo vždycky ne, ale tentokrát jo, jsem se tam snažil popsat ty změny, které tam jsou, takže se sami můžete rozhodnout, jestli vám to za to stojí, ta nová verze. Je to standardně na Technic Launcheru, kdo používá Technic Launcher, nabídne vám to při spuštění Peklimpeku aktualizaci samo. A další peková záležitost je, že jsem konečně se dokopal k tomu a stvořil jsem a zveřejnil jsem Peklimpek 4G, jsem to nazval. Odkaz bude opět v popisce. A to je v podstatě verze tohohle Peklimpeku, která by měla fungovat na počítačích, které mají jenom 4 GB RAM. Ladím to na notebooku, který má 4 GB RAM, takže jsem si jistý, že tam není víc paměti v tom notebooku a funguje mi to v něm, takže 4 GB to zvládnou, ale samozřejmě různí lidé můžou mít natažené v paměti různé programy, které já tam nemám, zabírat jim paměť a ono je to na ty 4 GB tak těsně. Takže podle toho, kolik lidí se mi třeba ozve, že jim to nefunguje ani na 4 GB, tak bych pak ještě uvažoval, že bych ještě něco z toho peku odstranil, aby byl menší. Dosáhl jsem toho tak, že jsem z toho velkého Peklimpeku vyházel
mody, které nepovažuji za až tak důležité a užitečné. Ale myslím, že jsem dodržel to, že jsem tam nechal všechny mody, které jste zatím viděli v mých videích. To jsem se snažil, jo, aby tam zůstaly. A jelikož v mých videích ještě spousta modů, které jsou v Peklým peku, nebyly použité, tak jsem mohl vyházet ty, které jsem dosud nepoužil a tak dále. Takže to je princip. Další technická záležitost organizační. Já chtěl bych vám doporučit nebo upozornit vás na jednoho českého youtubera, kterého jsem nedávno objevil. Objevil jsem ho přes někoho z mých odběratelů a komentátorů, čímž tomu neznámému nepamatuju si, sorry, děkuji. Ale jako ne, že by to tam psal, ale já jsem nějak se díval, typuju, no nevím. Typuju, že to bude Lukáš Bonny alias BIOS.cz, jestli jsem to nepoplet. A že jsem on to nazdílel někde, já jsem to viděl. Jmenuje se, ten koho jsem objevil, se jmenuje Lexon78. Je to taky takový starší youtuber jako já. A doporučuji jeho sérii NC Box FTB Infinity. Teď je někde kolem 50. dílu a je to modovaný Minecraft a taky je hodně vysvětlovaný. Nejde možná až tak do hloubky úplně začátečnicky, jako já se tady snažím, že jsem včerejší díl celý, minulý díl celý strávil vysvětlováním tří kostek. Jeho vysvětlování je víc pro lidi, co už jako aspoň elementárně samotný ten princip modovaného Minecraftu znají. On nevysvětluje, jak se nastavuje výstup z kostky na její stranu a takové věci, to už jsou jakoby základy. Ale vysvětluje různé, co dělá která kostka a tak. A i pro mě, který už se trochu orientuje v těch modech, tam jsou zajímavé věci, jsem tam a OK. Má takový taky klidný, pomalý styl, taky podobný mně. Ale mě jako Moraváka tahá za uši jeho čeština, on je někde z Čech. A tím pádem díky těm přízvukům to vypadá jako, že se strašně nudí. Je to tak, jako Pražáci připadají Moravákům znudění, protože prostě ten jazyk tak funguje, ten přízvuk tak, takový dojem vytváří. Tak, ale už si pomalu zvykám a sjel jsem celou tu jeho sérii všech těch 50 dílů zpátky. A jako dobrý. Když tak, jestli si vzpomenete, půjdete se tam podívat a bude se vám líbit, tak napište, že jste přišli ode mě, ať nehloubá nad tím, odkud ti lidé přišli a případně ať jakože si chci u něho šplhnout, řekněme, nebo něco v tom smyslu. To by bylo a s tím ještě mě napadá, že souvisí. Já bych rád samozřejmě podpořil různé youtubery, kteří mi připadnou zajímaví. Akorát, že, jak říkám, já už jsem takový jako starší člověk a většina toho, co čeští youtubeři produkujou, mě až tak nezaujala. I když třeba chápu, že to může být zajímavé pro někoho jiného, tak pro mě ne a já zase nechci tak obecně doporučovat něco, co není úplně třeba, jo, pro mě to pravé. Ale co třeba mi připadá OK, tak když mám o něčem video a vy máte video, které je taky o tom něčem, nebo ve kterém je třeba vidět něco, co já jsem zmínil a neukázal, nebo si myslíte, že třeba vaše video něco lépe ještě dovysvětluje z toho, co jsem říkal já, tak klidně do komentářů pošlete odkaz. Pokud je to odkaz, který se prostě týká tématu a není to dejte mi lajky, dejte mi odběr, pojďte ke mně a to je vše, jo, ale je to něco ve stylu tady je video, které ještě více vysvětluje použití krumpáče na obsidian nebo něco takového, tak s tím nemám problém. Klidně se takhle můžete spopularizovat, podle mě je to fér, já to taky tak dělávám i u jiných youtuberů, že prostě není až tak nutně cílem se zpropagovat, ale spíše, aby z toho bylo jasné, že chcete pomoct těm divákům, kteří tam jsou, jo, rozšířit to, co zaznělo a pomoct, tak v tom případě nemám s tím problém. Taková maličkost, i když jako youtubeři, pokud jste youtubeři, tak to asi víte, ale v nastavení youtuber si může nastavit vlastně různé texty, které když se objeví v komentáři, tak ten komentář se vyřadí jakoby do sekce ke kontrole, že jo, že dáte si tam třeba první.
klasické komentáře, které všichni píšou prvý, tak si tam můžete dát slovo první. A pak, když někdo napíše komentář, ve kterém je slovo první, ovšem, což je nebezpečné, nemusí to být jenom takové to první, ale napíše prostě první, co se mi povedlo, bla, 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 tak i takový komentář to vyřadí, protože obsahuje toto slovo. A je to tak zákeřné, že ten, kdo ten komentář napsal, tak ten ho tam vidí, vy ho vidíte, napsali jste komentář a vidíte, že tam je, ale vidíte ho jenom vy, všichni ostatní ho nevidí. Takže nikdy nevíte, jestli zrovna váš komentář nebyl vyřazen a vy jenom si myslíte, že tam je. No a o co mi jde, že tady do tohohle filtru na ty komentáře se dá napsat i http://:// čili to, čím začínají všechny odkazy, a pak jakýkoliv odkaz kdokoliv vloží, tak vlastně se nezobrazí ostatním. Myslím si, že to tak má například Krafák, protože tam jsem se taky, byla tam, teď se Krafák vrátil, jestli jste nezaznamenali, a má pěknou sérii, technickou zase, a mluvil tam právě jak se to jmenuje, ten tesařský, zase vždycky na tomu nemůžu přijít na jméno, tesařie anglicky, prostě to je jedno, jak jsem točil Vše, co vím o, tak zrovna o tom on měl video, tak jsem tam, že jo, do komentářů napsal, že kdo chce, tak tady je kompletní vysvětlení toho módu. Ale myslím si, že to skončilo, protože jsem nadal ten odkaz, tak to skončilo vlastně, že jsem to viděl jenom já, ostatní ne. Tak já to tady zatím nemám, tady tohle filtrování, můžete odkazy do komentářů, ale samozřejmě, když se to bude zneužívat, tak to nasadím a budu mazat a tak dále. Takže tak. No a pojďme konečně stavět. Perpetuum mobile do konce. A právě mě nakrmila bedna, jak jste slyšeli. Chtěl bych si postavit takovou šikovnou, protože energie, tak začnu začátku energie. Tady ten má těch 5 RF za tyk, což je prostě strašně, strašně málo. Má to smysl nechat doběžet delší dobu a nastřádat si to, aby bylo těch 100 000 a pak to rychle spotřebovat, třeba to, tenhle princip ano. Ale chceme více energie. A obecně teď, aspoň z začátku, se bude v těch generátorech často topit uhlím, takže i zdroj třeba uhlí. No a nemusí to být uhlí, může to být dřevěné uhlí. Takže chci postavit automatickou farmu na dřevo, která to dřevo bude spalovat na charcoal, na dřevěné uhlí, a tím dřevěným uhlím bude pohánět sama sebe, s tím, že nespotřebuje všechnu tu energii, kterou vyrobí, takže vlastně bude přebytek energie i přebytek uhlí, které nestihne spálit. Takže takové perpetuum mobile, které pohání samo sebe na základě toho, že vyrostou stromy, ty se sklidí, to dřevo se spálí na charcoal a charcoal se použije k pohonu výroby dalších stromů a dalšího a tak dále. Takže takový nekonečný kruh. Takže šikovný nekonečný zdroj energie a uhlí. Takže to bych si chtěl dneska vyrobit a přemýšlím, kam to umístit, protože když to dám daleko, tak ten zdroj energie budu muset tahat, že jo, tu elektřinu z dálky daleko, abych ji tady mohl použít. Takže já si myslím, že bych to třeba dal někam sem. Další varianta byla, že bych to dal pod zem. Ono to nemusí být na povrchu, akorát, že jo, potřebujete velkou místnost, aby tam se vešly stromy, ale klidně by to mohlo být i pod zemí. Ale já si myslím, já to nechám na povrchu a dal bych to někde, řekněme, do těchto míst. Tady to pak ještě asi zarovnám a tak dále. Takže pojďme vyrábět stroje, které umožňují automatické pěstování stromů. Ony umožňují dokonce i pěstování nejenom stromů, ale i právě různých rostlin. Ale pojďme. Takže jedno zařízení se jmenuje planter, tedy sadič. Zde je planter z Mind Factory Reloaded. Je to takové dost typické zařízení, které používá každý. Vyrábí se takto. Je třeba plastic sheets, flower pot, což je z cihel, píst, a factory machine block, takové jádro, které používá víc těch zařízení. Ten se vyrábí z, jak vidím, co to je, jo, stone, hladký stone a plastiky. A když se podíváme, na co se používá, tak zjistíte, jo, že tady jsou různé ty zařízení, 22 různých zařízení, a všechny používají jako své jádro ten machine block, takže ten se dá vyrábět, jako vyrobit si hodně do zásoby a pak
se využívá ve všech možných zařízeních. A tím se dostáváme k takovému jakoby prvnímu oříšku, totiž plastic sheets, čili jakože plastové desky, tabule plastu. Ty se vyrábí z raw plastic, čili jakoby surového plastu. A raw plastic se vyrábí tak, že se spálí, ne, to je blbost. On se vyrábí, proč to tu není? Proč to tu není? Ještě jednou, něco dělám blbě, že jo? Raw plastic, takhle raw plastic se vyrábí, tak se ještě podíváme dál, jestli tu není nějaký rozumnější jeden ze čtyř, kterou tohle je ta cesta, kterou my chceme. Vyrábí se spálením rubber baru, čili gumového ingotu, řekněme. A gumový ingot se vyrábí tady z těchto kapek, že se rough rubber, které se zase spálí v peci. Existují v podstatě dva způsoby, jak získat ten, ne ten rough rubber, ale obecně ten plastik, protože pak je tu ještě druhá cesta, která vychází tady z tohohle rubberu, který je z Industrial Craft 2. Industrial Craft 2 má stromy, které jsou kaučukovníky, které poznáte podle toho, že na tom kmeni mají takovou divný konektor, zásuvku. A k němu potřebujete pak takový zase pípu, kterou z těch stromů můžete jakoby stáčet právě ten plastik. Tady ten sticky resin z toho vznikne, jestli se nepletu, a ten pak spálíte a tak dále. Tyhle stromy já dost nemám rád, protože to je dost pracná metoda a musí se tam opatrně, abyste je nevyplenili moc a takové věci kolem toho, to nebudu rozebírat. Takže já mám radši ty stromy, které tu taky rostou někde blízko, kaučukovníky. Nevím, jestli budou tady ta kůra, tady tohleto, to by měl být on, nebo tady je vidět, on má takovou, jo, zvláštní kůru. A ten, když pokácím, tak z něho vypadne tady to, je to z Mine Factory Reloaded, tedy ten strom. Vypadne z něho rubber wood, který je, se nechová jako obyčejný wood, je to dost jakoby otravné dřevo, jako z hlediska dřeva, jako zdroj dřeva, nic moc. Ale zároveň, když ho pokácíte, tak s něj vypadnou i ty kapky. Já jsem si jich nazbíral docela dost, jak je vidět. A to je docela dobrý zdroj, protože tyhle stromy se dají pěstovat taky automaticky a tím pádem můžete mít i automatický zdroj toho plastu. Tam ty druhé stromy, jestli se nepletu, nemám tu náhodou od nich, ten zrovna nemám. To je on. Ne, to je taky ten samý. Tak ty myslím, když pokácíte, tak z nich ten žádný plastik nevypadne. Musíte to z nich dostávat tou pípou, takže ty se tak automaticky až pěstovat nedají. Jo, tu je rubber woods industrial craftu a sticky resin. Aha, tak vypadne. Tím pádem, jelikož mám ten sticky resin a pípu nemám, pípou jsem to z nich nevytahoval, tak kecám a vypadne z nich, i z nich vypadává ten resin. OK, tak kecám. Ale stejně, já mám radši tyhle. Takže jsem si vzal rubber, můžu si ho přepálit, že jo, můžu si ho přepálit třeba tady, což bude rychlejší, ale bude to stát, já tu dám ještě finta. Dám jich tam 64 a zmizí hned 3. Jo, 3 ty, nevadí, že to je v jednom okinku, tady ten alloy smelter si umí chytře jakoby to rozdělit, on pálí 3 věci naraz. To je taky výhoda, že je rychlý relativně na tohle. A nemusíte se snažit, že to musíte jako rozložit, aby to bral z každého po jednom, ale klidně, když to dáte všechno do jednoho okýnka, tak on to stejně i z toho jednoho okýnka bere po třech. Teď je tady automaticky dáno podávání ven, tady je ten rubber bar, který my zase chceme přepálit znova. A já si jich udělám asi jenom pár, protože jich stejně nebudu moc potřebovat, tam z toho se vyrábí, to se rychle násobí. Já zbytek už vyndám. Necháme to dojet, 87,90, tady už, jo, už to dojelo, takže už to teď bere odsud, tu energii. Tak, vyrobeno, takže teď jich mám 9, 3x3 a těch 9 znova, zase vzal hned 3 naraz, znova přepálím a získám tedy ten plastik. Tak, co tam máme dále? Aha, budu potřebovat briky, briky jsou z... Jasně, z klej. Klej se vypálí, jeden klej, jeden brick. Já naštěstí nějaký ten díl někde mám. To si můžu dát třeba vypálit sem zadarmo. Kolik si jich dáme, já nevím, udělám si 10. Jestli
se nepletu, protože budu potřebovat, jo, budu potřebovat 6, dvakrát tady ty minimálně. OK. 5, 6, pojď. Tak, z 6 si uděláme 2 květináče, blbě. A furt blbě. Tak. Takže 2 květináče mám. Teď to bude chtít píst, který asi, jo, mám skladem, vezmu si jich víc. Co tam bylo ještě? To, ten factory machine block, který je o stonu. Jinak trik, který jsem se naučil dávno používat, je, že když jsou to divné, rychle se nemůžu zorientovat, co to vlastně tam v tom receptu je, tak podstatná je ta oranžová, ten oranžový text. Tam je vidět, že to je stone. Jo, a že to jsou různé barvy stonu, jak se to tam mění, ale tohle je stone. Podobně tohle je sheet plastik. Některé věci to nemají vůbec, ten oranžový název, ale pomáhá to, že nemusím zkoumat ty varianty, protože třeba existuje více druhů skla. A tohle je block glass, tohle je taky block glass. Jo? Jedno je thickened glass a druhé je glass. Když bude recept, který používá sklo, tak bude blikat mezi těmi různými druhy skly. A já v tom receptu stačí, abych tam zůstal a uvidím, že to je block glass. Takže vím, že cokoliv, co je block glass, tam můžu použít. Jo, tohle není block glass. A podobně. Uvidíte sami časem, jestli si na to soustředíte, tak hodí se to. Tak, tady máme těch 9 row plastiku, které se přepálily a jak to funguje, já potřebuji 4, abych získal 4. A tady jich potřebuju 3, takže to by mi mělo vyjít, ale potřebuji 4, škoda, jeden zbyde, nevadí, dobrý. Takže teď z toho udělám ty plastic sheets. Udělám si jich tím pádem 8. A už to mám, že? Asi, jo, ten machine block, jo, hladký kámen jsem říkal. Smooth stone, či jak. Pět kousků jenom, že by. Tak si tu můžu nechat nějaké zase, že jo, cobblestone tam hodím klidně a nechám si vyrobit. Jo, nenechám, jo, nechám, protože on nejdřív teda zpracuje, jak jsem říkal, tohle se pak spaluje dále, když to tu nechám. On naštěstí nejdřív spaluje to první políčko a až ho spálí, tak jde k dalšímu. Takže až spálí všech 64 cobblestoneů, tak začne pálit ty čisté stouny na takové, ty ukazovali jsme si to, asi odvadili zpátky na takové placaté podložky, nebo co to je. Takže já to tu chvilku nechám, to mi asi bude stačit, no nechám to tu běžet chvíli. Tak, takže teď už snad a pojďme něco teda ukraftit. Já už teď vím, že budu potřebovat nejméně 2 ty factory machine bloky. To znamená plastiky a hladký. Plastiky a hladký. Jo, oni vznikají 3 z jedné várky, paráda. A já si jich teda vyrobím hned těch 6, na které mám matroš. Vidím, že hladkého kamene už mám dostatek, takže to tu vyndám a zastavím, aby se mi to nepřepálilo náhodou ještě dál. Tak, takže mám teď ten tuhle tu základnu a aha, a já jsem všechny plastiky, ne, ještě mám 2, ale to je málo. Aha, takže ještě budu muset si vyrobit další plastiky. A můžu si ji vyrobit do zásoby a vezmu 26 a hodím je tady do. A dokonce vlastně teď mi dochází, že tady je to výhodné, protože ono se to pálí furt dál, takže to mi vypálí plastik na rubber, na rubberbor a ten rubberbar mi to pak vypálí i na ten raw plastik. Takže tady se mi zrovna hodí to, že to samo pálí automaticky furt dál a dál. Tak, co tu máme? Jo, tady je, aha, jo, to je vončo vlastně 6, dobře. Tak, a to se ještě musí vypálit vlastně dále, jo. Jak to tu vypadá, tady to vezmem pryč teda a dám tady těch 6 a ještě 3 a ještě budou další asi. Tak, a já bych si mezi tím mohl připravit, protože další to zařízení, plastik, jo, snad si to zapamatuju. To je teda sázeč a pak je tu harvester, což je sklízeč. A tyhle dvě kostky, které spolupracují, jedna sází, druhá sklízí,
Jo, budu potřebovat ten už mám, pak budu potřebovat plastik čistý, mám taky, a budu potřebovat nůžky, takže si vyrobím nůžky, myslím, že nůžky, a tu mám ten nástroje, nebo jak jsem to třídil. Nůžky, už jsem na něco potřeboval nůžky, myslím, že zatím na nic, takže tu asi nebudou hotové, takže si vezmeme Irona a zroubím sobě nůžky. Jak to je, to se nějak šikmo, jo. Takže jedny nožnice. A jak jsme na tom s plastikem? Zase mě to nakrmilo. Tady si dám ještě ty tři poslední dopály, když už tu jsem. Tak. Nějaký ten plastik mám. Jak to bylo? Čtyři, že? Takhle, jo. Takže jich máme 10, to už je slušné. Někde tu je zombík, na minimapce je vidět. Jo, asi brzo najde vchod, řekl bych, tak asi mu jdu ústrety teda. Aha, nenajde. Pojď. Nevidíš mě, co? Přece jenom. O, brněníčko. Je, hlavičku mi dal. Děkuji ti, zombie, za tvou hlavu. Tak. Takže stavíme dále. Tak já půjdu odzadu Harvester 3, to a to. Jo, to jsem mohl. Tak to, že? Nemohl? Jak to? Co nemám? Vždyť to mám všechno. To bylo asi dole, že? A ty nůžky byly uprostřed, takhle. Takže Harvester mám a ten planter, ten měl uprostřed píst, kolem byly ty a dole byl zas ten factory blok, výborně. Tak. Takže mám planter a mám harvester. OK, já si tu trošku vyházím věci, kam dám ten plastik. Nevím. Asi sem, cihly, písty. Tak pro začátek takhle nějak. A jdeme to zkusit. Jako zdroj energie si tady vykopnu. Aha, on už je prázdný, nevadí. Já si ho vykopnu. Ten generátor a máme pro začátek nějakou vůbec energii. Uhlí mám, dobrý. Pak už to poběží samo na svou vlastní energii, ale na to prvotní nastartování, ale. Ty jsi mě neviděl? Nebo co jako? Ty jo, zajímavě. No vidíš. Ne, že mi odbáchneš můj skvělý antický Akropolis Pantheon. To jo, ona je noc, já se jdu vyspat. Stejně už jsem nějaký utahaný. Tak tenhle díl bude na oplátku, minulý díl byl krátký. Tak jsem se zastyděl, šel jsem do sebe a tenhle bude dlouhý. Tam jsou zase nějací dva creepři na mapce, možná, že jsou v podzemí. OK, takže tady někde to dáme. Hlínu jsem si mohl vzít, nevadí. Tak to můžu udělat tak, že to skopu a udělám to, jasně. Kopací, ale co to je? Lopata na 3x3, takže to tu rychle srovnám. Tak. Tak nějak řekněme. A už nemůžu, dokonce mám až tak plno. Co si vyhodíme? Tohle netreba, tohle. Střelný prach, lava, tulipán, klej. Tak nějak. Pojďte, ještě vás se sbírám. Tak. A tady to by mohl taky, ale to pořešíme pak. Jdi pryč. Tak. Potřebuji začít, že jo, s tím plantrem. Ještě si tu dáme někde kostky po ruce. Protože nejdřív potřebuji ty stromy vysázet. Teď mi dochází, jestli mám nějaké saplingy, ale myslím si, že mám. Tak a jestli si dobře pamatuju, tak planter musíte dát pod zem. Až takhle hluboko.
Tak. Tím vlastně mu říkáte, že tady v této vrstvě, o jednu vrstvu nad ním, to znamená tady ta, že jo, jak je tahle ta kostka, tak tady v té vrstvě všude, má pěstovat věci. Takhle to vypadá uvnitř. Teďka. Další, no, zkusíme to. Ono je to z... Ještě bychom to mohli udělat... Podíváme se, je to, jestli se nepletu, tak Mind Factory Reloaded má tohleto Precision Sledgehammer. Opět plasty a dvě tyčky. Plasty, to bych mohl vyrobit na místě, možná jestli mám plasty, nemám. Ani mi nezbyly, já jsem se jich zbavil, co, před chvílí, OK. Takže zase zpátky. Šupí to presto. Plastiko. Vyrobíme si ten hammer. Tak, máme hammera. MC Hammer, stop, hammer time. Tak, a když držím v ruce ten hammer, tak mi to ukáže obrys, rozsah, v jakém to zařízení funguje. Jo, tohle je plocha, na které on bude pěstovat stromy. 3x3, nic moc. Nazdar kráva, já bych tě asi zabil, ale kašlu na to. Takže teď to pěstuje 3x3. Když chci větší plochu, tak jsou tu upgradey, které do toho jdou strčit. Ty upgradey, pokud si vzpomínám, jsou tady a jsou docela levné. Upgrade lápis, upgrade tin a tak dále. A teď podle čeho to je? Radius increase 1, radius increase 2, radius increase 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, tady vám to ukazuje 11 druhů upgradeů až 12, tady ještě dokonce zmenšuje radius, když chcete menší než 3x3. Tak můžete zvětšit o 1, o 2, o 3, o 4, o 5 kostek vlastně. Jo, teď je to vlastně jenom o jednu kostku dookolo. Takže když tam pak dám ten upgrade o jednu, radius increase 1, poloměr, zvětšuje poloměr o 1, tak to bude dvě kostky, takže to bude dokola kolem 5x5 plocha. A ten obyčejný radius je lapis, zase plastik a tady je to třeba efektní. Teď jsem nainstaloval totiž, v tom packu je teďka nový mod, který se jmenuje Genis Surface, jo, a ten přidává nějaké jakoby varianty redstoneu, takže na to jsem hleděl poprvé, co, oranžové, žluté, co to je, ale když si všimnu oranžového nápisu, tak vidím, to je prostě redstone. Cokoliv, co má redstone typ, tak tady bude fungovat v tom receptu. No a my si to zvětšíme hned nějak velkoryse o víc, jedno zvětšení, o jedničku je málo, dáme si o dva je s tinem, o tři je s ironem, což je v klidu, s koprem, s bronzem, to taky máme, to už je opět. Pak tu máme se stříbrem, to bych si taky troufl v pohodě, to zvětší o 6. Zlato o 7, to už bude masakr a zlato mám taky. A pak je tu s kvorcem, s diamantama, to už nejdu do toho, platina, emeraldy a koblem se to snižuje o 1. Takže já myslím, že zlato nebo kvorc bych si klidně mohl, nevím jestli mám kvorc, ale myslím si, že jo, že bych si to mohl dovolit. Takže potřebuju redstone, zlatý tuplík a raw plastic. Takže já si vyrobím ten upgrade, abych hned začal ve velkém. Takže buď to quartz nebo zlato. Podívám se. Budu potřebovat dva ty upgradey, protože do toho harvestru potom potřebuju taky stejný upgrade, aby on měl stejnou plochu, aby zabíral stejnou plochu, jako ten planter pěstuje. Jo, oni jsou spolu komplementární, doplňují se. A tím pádem musí mít oba stejný, nebo nemusí, můžu pěstovat na velké ploše stromy a sklízet jenom z malé, jenom z části té plochy, jo? To už může být, ale je logické, že to chci stejně. A kde pak mám 44 zlata, takže no problém, zlato a ještě tam byl ten kvorc a já jsem byl v nedru a nic moc, myslím, z nedru jsem nepřinesl, mi teď dochází, tady někde byla nějaká nedrbedna, no to je vše, takže myslím si, že kvorc asi vůbec nemám. Aha. Já jsem ho pravděpodobně chtěl kopat až potom s Fortune krumpáčem, protože jinak je to plýtvání. Dobře, tak uděláme zlaté upgrade, i tak to bude velikánské.
Takže zlato, jak jsme na to s plastikem, tady vlastně by už mohlo být super, jo, celé se to přepálilo z toho až po ten raw plastik teda. Tak, zlaté, nemám tady náhodou i ty zlaté, jak se tomu říká, mám nuggety a už to nemám zas kam dávat, to je zoufalé. Takže si vyházím, co si to vyházím, jo, tady mám nějaké přírodniny, takže tohle můžu zatím oželet. Vezmu si teda i tady ten ingotík a jak to tam ještě bylo, teď mi zmizely ty upgrady, tady ten zlatý. Zlato mám, plastik mám, jo, redstone a nuggety, takže ještě redstone někde vytáhnu. OK. Vyrobím si dva takovéto upgrady, tam to bylo, myslím si, že takhle. Takže upgrade gold, radius increase 7, takže chci dva, aha, nestekujou se, no to je radost s mojím plným inventářem. A už jsem zase pln, takže si pomůžu tady tímhle tím, co teď zase nebudu potřebovat. Tohle asi něco tu chodí kolem, ale nevidím co, schovám si to všechno sem zatím, pojďte zpátky, tak to bude, jo, podle mapy je to za barákem creeper asi, nebo je to zombík, to je creeper podle mě. Tak, takže mám ty upgradey, mám nějaké trubky, ještě si asi poberu jich víc, jestli mám možnost. Tekutiny nepotřebuju až tak zatím, potřeboval bych spíš ty elektrické asi. No uvidím, když tak se tu vrátím a tak dále. Nevím, jestli nepotřebuju redstone, jestli nebo potřebovat páčku, to se uvidí, všecko se to uvidí. Ale potřebuju saplingy hned si vzít třeba. Tady nejsou přírodniny, přírodniny zde. Saplingy, no a co si budu pěstovat? Zkusíme buky. Duby teda. Oak sapling. A protože jednak z nich rostou, když se nechají, když se jim neomezí výška, tak z nich rostou takové ty křivé, takzvané dle krafáka cripple stromy. A tím pádem je z nich hodně dřeva a ještě navíc z nich padají jabka, které se dají sníst, takže i to se hodí. Takže tady vidím tu velikost a vrazíme tam upgrade. Tady je místo pro upgrade. Blik. Vezmu si kladívku a hle, takovéto obrovskou plochu teď budu moci osadit stromovým. A zároveň vidím, že ještě musím teda zvětšit prostor. Jak moc, jak to bylo? Ještě dál ne, tady, tak akorát tady to končí, dobře. Takže tady to končí, jo, zároveň s touhle hranou. Takže vybereme to tvrdé a zbytek zase můžu tou megalopatou. Ježíš. To jsme se nepochopili, minecrafty. Takhle nějak snad. Jo, a ještě vlastně to budu muset ještě níž, protože to všechno musím nahradit hlínou. Na tom by stromy pěstovat nešlo. Šup, šup. Ani na škvářené, na, jak se to řekne, štěrku. Takže to tam teď, aha, jdi pryč, tak. Tak to teď zapatlám. Ech. Tak. Už je zase noc, to zase bude dobrodružné asi za chvíli. A ukažme, jak to teď vypadá. Tady to mám akorát. Jo. Tady to končí, tady mi chybí kostky. Jedním očkem furt hlídám minimapku, jestli se ke mně neblíží nějaká potvora. Tak a až po semka, nebo ještě dál. Jo, po semka. Takže tady je
potom druhý konec. Přepnout se na ten, na tu lepší lopatu. Tak, takže teď bych měl mít pokrytou. Ne, ještě zas budu muset, ne, dobrý, aha, tady je konec, tady je, tady chybí. Tady to vede, OK, OK, akorát teda tady chybí jedna, že? Takhle. Aha. Tak, co říkáte, jo. Jo, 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 tak. Takže tady mám připravenou obrovitou plochu na sadbu. Co si zase vyházím, čeho mám příliš. Tak, mi tu líto nechávat ty kytky. Tak, tohle můžu taky asi zrušit. No, a teď bych se potřeboval dostat. Z té strany budu chodit, asi někde odsud. Já se potřebuji dostat pod to. Aha. Jasně, štěrk je trošku problém. Tak. jo, akorát jak jsem... Jo, tady. Takže tady se pokusím prokopat k tomu zařízení, abych k němu mohl natáhnout trubky, dovést energii a takové věci. Tak, jsem zde. Tady je zařízeníčko. A pro začátek demonstračně, a ono, aby to nebylo moc dlouhé, tak asi vlastně ani ty trubky teďka natahovat nebudu, jenom si to ukážeme principiálně. Takže já vezmu ten generátor, plácnu ho kdekoliv, třeba pod to, a vrazím do něj jednoho uhlíka, jednoho, jo. Tak, generátor jede a tady se tomu, vejde se do toho 8000 RF. Tohle je work a tohle je idle. Pokaždé, když to, myslím si, že to tak je, že pokaždé, když to udělá jeden ten puls, tak to zařízení udělá jednu činnost, řekněme. To tu je consume stack, consume off, OK, OK. Teď to má energii a já do toho dám saplingy. Buh, saplingy mizí a tady se sadí. Jo, došla tomu energie, to bude pomalinku, protože energie prostě to je teď úzké místo tady tohoto světa. Myslím, že nad sebe to nesadí, že i když tu dám kostku, já to zkusím, já tu dám, i když tu dám hlínu, tak už někdo jde, jo. Pojď sem radši. Myslím si, že to tu jednu hlínu, hele. To je, jak se to jmenuje, Toho si zkusím zajít práštit, tuhle věc, bílou, před chvílí kam šla. Někdo jde zase ještě? Není, není. Ta bílá věc už zmizela? Tam je daleko. Tak zatím kašlu. Tady to. Takový blaze, ale bílý a v overworldu. Z něho padají užitečné suroviny. Teď jsem nalákal všechny zombíky, takže se půjdu zase vyspat. Jo, už se stahují ze všech stran. To je, a zasadilo to i nahoru. Aha, takže jo, takže fajn, takže dá se to využít i tak. Já se jdu rychle vyspat, protože stejně zkaženého masa mám spousty z té farmy, kterou jsem si tam ve vzduchu postavil. Takže není moc důvod je extra mlátit. Tak. Zhořte potvory. Ano. Má brnění, tak ten asi nezhoří. Já vás praštím, abyste se uznali jako moje. Moje zabití. A další jde s osmijovým brněním. A další, no to zas bude radosti teda. A mrkvička, no, ale nevezmu ji.
Kolega, osmíový, další, ještě čtyři podle mapky, no nekup to. Díky tomu, že mají brnění, tak to trvá dlouho. Co? Přikluješ? Souhlasíš? Mrkvičku bych si vzal, zase se pokusím vyházet nějaké... Už nemám kam, ale už mám, ještě mám tu druhou bednu. Tady už pravděpodobně došly saplingy, jo? Všech 64 saplingů to vyházelo. Energii to tady teď už je to plné, fajn, takže teď už se energie ukládá tady v tom zásobníku, to je fajn. A já se teď pokusím tam, je, hele, to je ocel, že? To bude, použijem to takhle a něco si zase, co si vyhodíme, tohle, tak třeba, OK. A teď tam chceme umístit ten sklízeč. Podíváme se na rozměry, OK, sklízeč na rozdíl od toho planteru, který se musí dát pod zem, ten se dává normálně na zem. A dává se doprostřed, takže jak to najdu si, nenajdu si už co, kde je. Takže já mu tam, aha, uděláme to takhle teďka drsně, abych věděl, kde je ten střed, o který mi jde. A na okraji toho všeho, to znamená tady, jo, jak je ta plocha, kterou to osazuje, tak na kraj té plochy a doprostřed té strany se dá ten, kde je harvester, čili sklízeč. Záleží, jak je otočený. Teď je otočený dobře, z té sklízecí strany má takovouhle mřížku. A můžeme si tady udělat kolem něj trochu místa. Tak. Čili oni mají, jo, on nemá upgrade teďka, ještě když si dám tu, aha, jo, tady to trošku vidět, že on má teď ten 3x3 zase prostor a má ho před sebou. Jo, zatímco ten ho má, že je ve středu toho prostoru a na všechny strany kolem, tak tenhle ten ho má před sebou ten prostor a zase stejně velký podle těch upgradeů, takže když do něj vlezu, místo pro upgrade, dám tam upgrade, tak teďka mají oba, se to překrývá, má to takovou výslednou šedivou barvu, mají oba dva stejný prostor pokrytý. Tak. No a ten bude sklízet, umí stříhat listy ze stromů dokonce, umí sklízet houby, ale to nás momentálně nezajímá a stromy už vyrostly dokonce, takže bude co sklízet, výborně. A já se k němu chci prokopat, abych k němu přivedl energii. Jo, tady už to můžeme teda zase zavřít. Kam jsem si ty kostky dal nesmyslně. Šup a ty saplingy zase dohodím sem a on to zase doosadí, měl by, až mu to dojde, to vždycky chvíli trvá, jo, už jeden a ještě jeden tam někam nahoru hodí, tak, ono to rozhraní, pak ještě tady se dělat věci, jo, to zatím, to si vysvětlíme někdy příště, to zatím do toho nebudu zabíhat, už tak máme 50 minut nahráno, díky hlavně tomu organizačnímu žvanění na začátku. Jo, vidíte, ještě jednu organizační věc jsem si vzpomněl. Podle posledních informací 29.7., že teďka je, má být první, co se tomu říká, preview nebo beta Minecraftu 1.9. Což je za dva dny, což je ve středu. Dneska je neděle, tři dny teda tím pádem, takže to jsem přetáhl trošku. Tady je ta díra správná. Takové ty verze, co mají dvojité V v názvu. Tam je vždycky, ten název je vždycky rok, to znamená, tam bude, tentokrát tam bude 15 V něco a za to něco je číslo týdne v roce, ve kterém vyšlo to, jakože beta, nebo jak to nazvat, toho nového Minecraftu. Mám v plánu to asi hned stáhnout a zkusit natočit nějaké video, které bude ukazovat ty novinky. Takže v ideálním případě ve středu vydám video, kde bude ukázka, pokud to teda vyjde. Bylo to na Twitteru, myslím, že Dinnerbone, jeden z vývojářů z Mojangu, z Mojangu, tak to napsal, že to chtějí vydat 29. Takže uvidíme.
Tak, no a já chci přivést energii, takže si to tady ze spoda o to. A trubky energetické, to je transport, ty jsou mi na nic. Aha, tak já nemám pořádné Kinetic Stone Kinesis a tady je Golden Kinesis. 160 RF, kolik to tak žere, to nevíme, co? To neukazuje. Jednoduše, dobře, ale ukazuje, protože když si dáme najít, to teďka je Harvester, tak se shiftem 240 RF na jeden pracovní cyklus, jakoby na, jedno sklízení, nebo jak se to počítá, to potřebuje 240 RF. A když bych tam dal obyčejnou Kinesis pipe stoneovou, tak ta tolik nepřenese, tam dělá 160. Ale to by až tak nevadilo, protože ono to má zase ten svůj buffer, do kterého se ta energie nastřádá, takže on nepotřebuje celou tu energii dostávat každým okamžikem, on si ji umí vytáhnout sám ze sebe a bla bla bla, ale my tam teda dáme nějaký rozvod energie. Musím teda počkat, jak jsem na tom, já mám 5 zlatých, ze 2 zlata vyrobím jich 8 vždycky, což asi si můžu dovolit klidně ty zlaté použít. A potřebuju nějakou dřevěnou Kinesis, abych z toho stounová, ne, wooden, z wooden jsem schopen pomocí redstoneu udělat, ale nemám sklo, abych si udělal ty, tady nemám taky sklo, abych si udělal ty zlaté. Dobré, takže zpátky vyrobit si nějaké ty pipy. Zatím používám buildcraftové, ale jsou, anebo proč, že? Abych si mohl vyrobit, můžem zkusit vyrobit ty, které jsou v Thermal Expansion, ze kterých jsem zatím používal ty item ducty, čili ty trubky, co rozváží věci, a používal jsem je právě u toho, u té mobtrapky na obloze, co mám. Ale můžu si udělat, tady je Flux Dust Duct, tomu říkají, a ten přenáší 200 RF za tyk, což je v pohodě, a je to ta nejlevnější základní, a ta se dělá, potřebuju 2 olova a redstony a vznikne jich 6 a sklo. Tady je ten příklad, jo, cyklují to různé skla a všechny to jsou block glass, ale je to redstained glass, tainted glass, všechny barvy glassu, obyčejný glass a i nějaký jiný carved glass, edged glass, jo. To jsou všechno různé skla, ale já vím, že prostě block glass, díky tomu, že vidím ten oranžový text. Takže sklo a dva olova a k tomu 6 redstoneů. Asi jo, ušetřím zlato, zlato přece jenom je zácnější, vyrobím jich to 6, takže to dám tak ze dvakrát. Kolik mám redstoneů? Redstoneů mám dost, takže olovo a sklo. Jak jsem na tom s olovem? S olovem jsem na tom dobře. Skoro 2 steky a sklo je tady, 60 a zase mám plný inventář. A tím pádem, a co kdybych si udělal, chtěl ten lepší se vyrábí z těch obyčejných, které se musí doplnit invar, invaru, že slitina, to je složitější, ne, takže tudy cesta nevede, zatím to nebudu. Tak a vyrobíme si jich, že bych to udělal, tak jo, to mám ze všeho, toho. Teď to nemám kam dát, tak si sklo odložím třeba zde. Tak, aspoň se nemusím trápit s tím, že ta výstupní trubka musí být dřevěná a takové to už tady pro ty trubky neplatí, to je jenom pro ty. Tady už to slušně zarůstá, buky jedou, duby. Tak, ono to teď stejně ten malý generátor to neutáhne rozumně, ale OK. Takže jdeme to zapojit, kam jsem je dal. Tady jsou 30 kousků ze spodu, takhle, a teď tam neprojdu samozřejmě, nebudu moc zpátky, kde je, tu je, jak to uděláme, no to jsem sice mohl takhle, to nevadí, to je napájené, tenhle má plno, tady pořád přibývá, což vypadá, že tím pádem tady ten nic nespotřebovává. A jo, má, energie tam je, takže by mohl, tak se jdem podívat.
Měl by ty stromy umět sklízet, tak se ukaž. A hele. Jo, a teď z toho lítají saplingy a dřevo, protože ono to ze sebe vyhazuje pod tlakem. Nevím, jestli jde dát vedle bedna, nebo musí být, nebo to vypadá tady vzadu, že vlastně asi. Takže dáme bednu. A jo, jo, dával to do ní evidentně. Teď to zase je, teď jsem se zase zaplnil, nemůžu to vzít. Takže jo, takže stačilo dát bednu vedle, kdekoliv vedle toho. Takže ji dáme sem. Tady ještě to pozbírám. Udělám si tu nějaký výlez nahoru, naskáču dvě, takže stačí takový. A bedna by se měla plnit tím, co sklízí. Saplingama, jabkama a dřevem. Teď bude pravděpodobně bez energie. Další věc, že když to pracuje, tak se to plní čímsi, co se jmenuje sláč, což je jako odpad, prostě žumpa, žďorbo. A když se to zaplní, tak to myslím přestane fungovat. A mám pocit, že už tam došlo to uhlí, že už teďka zase nevyrábíme. Jo, tady je pusto prázdno. Tak já bych tam hodil, protože ono to teď stejně pojede dlouho, tak já bych tam hodil teda ten blok. Tak. A jedem a vyrábíme. A sklízení se zase rozjela. Ona si nejdřív oseká ty větve. Jo, teď je pomalý, protože má prostě opravdu málo energie postupně. Ale už tu je teda saplingy a jablíčka. A po chvíli se tu objeví i to dřevo. Takže to je první krok. Máme automatický sázeč, automatický sklízeč, kteří jsou momentálně napájeni z té tady z toho oného, že jo, Survival Evolution Generator. Přemýšlím si, ale jo, uděláme dlouhý díl a já rovnou teda to udělám celé, ať to nenatahuju a nenapínám vás. Takže teď jde o to, vytáhnout z tohoto dřevo a nechat ho spalovat na dřevěné uhlí. A to dřevěné uhlí používat v tom generátoru. Přemýšlím, jestli asi změním své rozhodnutí, přece jenom skončíme a zbytek doděláme příště. Nejenom dřevo, ale je třeba z toho vytáhnout i ty saplingy a poslat je zase zpátky do toho sázeče, aby z toho, co se sklidí, z těch saplingů vlastně sázel zase nové stromy, aby to byl nekonečný koloběh. Takže to nás čeká prostě zábava s různými trubkami a filtry, které budou filtrovat, co mají kam. A tak dále, a to bude příště. Tady zatím to nechám teda pěstovat. Teď to vlastně skončí na tom, že ono to vyseká ty stromy a už to nebude mít další saplingy, ten harvester, aby zasadil další. Takže já teď ručně vezmu aspoň tady těch pár, co se tu teď nastřádalo, a dám je zase sem, aby je mohl rozesadit. A vlastně pravděpodobně to spíš skončí na tom, že tady se to zaplní tím sladž, a on přestane sklízet, takže tady bude pak obrovský masív dřeva, takové jako je tady tohle komplet. Zatím se divím, že tu nevyrostl žádný ten cripple strom, že to jsou všechno slušně vysoké, standardně vysoké stromy. Jestli se nepletu. OK, takže základní principy jsme si předvedli. Jo, tady je možná příliš tmá, co? Tady by to chtělo, no jasně, proto se mi tu taky furt zjevujou příšeráci, abych si to tu mohl trochu aspoň, no tady tím tuplem už bude, ale aspoň kolem baráku ještě, ale to by bylo pro dnešek vše, mějte se.